Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a my si zahráme Risk of Rain. Byla potom schánka, že prej bych si to mohl zahrát a ukázat vám, teda jak to vypadá celkově. A mají trochu totiž problém, že se to nedá tak nějak uložit v průběhu hraní, takže si to budeme muset odsedět na jeden zátah a já to asi pak rozkouskuju do nějakých takových sledovatelnějších epizod, aby to nemělo třeba hodinu a půl, dvě hodiny, jedno video, to by bylo trošku blbý, takže to pak rozkouskuju. A podíváme se, za koho si můžeme zahrát. A mám tady klasický komando, mám tady enforcera, mám tady inženýra a mám tady snipera. Já ještě jsem se chtěl prvé podívat zpátky do menu, jasně, na achievementy. Nemám achievementy tady. Protože bych si chtěl třeba nějaký udělat a... jaký pak tady jsou, takže... Obtain Sermosity... Nic, Drown was a world, deal one shot... 5000 damage v jedný střele, dobrý. Unlock a golden chest with the explore key... Je tady něco dalšího, to je všechno. Use a health shrine that drops. Tak to už jsou spíš takový achievementy, jakože zemřít 50krát a získat 7 tady těch zubů z těch monster. To už není nic. Takže spíš na to, jak dlouho to hrajete a jestli máte štěstí. No, sám je single player. A já jsem to dohrál za... Inženýra, myslím, že. Jo, myslím, že za inženýra jsem to dohrál. Za komando a za enforcera se mi to ještě nepodařilo. A za snipera jsem ještě nehrál vůbec. Co má za schopnosti? Střel nepřítele za 250 damage, reactivate ability to reload your weapon. No, snipera bych si musel asi prvé zkoušet vůbec, ale zahrajeme si za komando, za to základní. A obtížnost pro to první video si necháme na drizzle. Jo. Případně pokud se nám to podaří nějakým způsobem dohrát, nebo pokud budu už z těch failů tak špatnej, tak to zkusíme na nějakou větší obtížnost. Ale zatím to necháme na tohle, ono se stejně, ta obtížnost postupně zvětšuje a zvětšuje, jak hrajete, takže to bude stejně jedno. Takže play! Už jsem zapomněl pomalu, jak se to hraje. Jak střílím vůbec? Jo, tady takhle. Tady jsem to pěkně dlouho nehrál totiž. Ono je totiž taky, jsem si zjistil, jakože jsem to hrál možná trochu blbě. Že ta taktika, ono tady totiž taky taktika, jak to co nejlíp hrát, jo, to je strašně vážný tady. že musíte co nejrychleji najít portál, protože jakmile aktivujete portál, tak se vám odpočítává čas a máte vlastně po ten čas, který se odpočítává, tak po tu dobu se spawnují nepřátelé. A jakmile čas vyprší, tak už zůstávají na stejném počtu. Takže když tady takhle zůstanou pobíhat, tak oni se budou neustále spawnovat. A můžu tady s nima bojovat do nekonečna. No to je super, ale já jsem chtěl jít dolů. Protože tam je co? Tam je tohle. No, nechtěl jsem tohle. Vedle. Vedle, jak tadyhle. Tady je druhej. Vedle. Takže, co to je? Kolik mám peněz? 85. Ale zabijem tyhle ty šmejdy. Co se tady povedlo? Jste, parchanti.
Tak, to se povedlo. Takže máme tohle. A můžeme si vzít tady ten shrine. A je dobrý si našetřit co nejvíc peněz, prostě. Ale ten si tady zase... No, to mě štve, tady jsou taky trochu menší bugy v tomhle. Že tyhle ty malý parchanti se vždycky zaseknou tady nahoře. Ale ne. Už tam je, dobrý, už je mrtvej. Dostal jsem za to něco? No nedostal. Ne, on zmizel sám, protože jsem ho nezabil včas, no. Takže dobrý. Tak jo, tady zabijeme tyhle stylo a vezmeme si tohle, to nám dá nějaký prachy. Máme tady truhličku, to nám dá rukavice. A tohle šmejda zabijeme, máme 25, nemáme 25. Máme 24, to je krása. Takže teďka už se asi vydáme směrem k hledání portálu. Ono totiž... tady je portál. Ono cílem je najít co nejvíc samozřejmě věcí, protože jakmile ten level uděláte moc rychle, tak budete mít v příští lokaci budete mít docela dost velký problém. Jo? To... Tam třeba nebudete moc stačit a hned vás zabijou, takže ne... Strašně důležitý najít takovou tu rovnováhu mezi tím, co už... Hele, tyjo, co to zlatá pistol, to jsem ještě neměl. Wow, dobrý. Jo, to už jsem měl, myslím, že. Čím víc udělám damage. Nebo takhle, čím víc mám zlata, tím větší dělám damage. To už jsem měl. To nic. Taky nic, to je tenhle šmecká svatyně, která nic nedává, občas se tam taky najdou. Nic, aktivujeme portál, už máme pár věcí. A myslím, že to je taková, co pak máme, co pak se nám objeví. Doufám, že ne červ, červa nesnáším. Kolosus je docela v pohodě, a bude asi nahoře, samozřejmě. Wow. Hop, šup, tak. Ono spíš je větší problém se vypořádat s těma potvorama, který se spawnujou kolem toho, než s tím samotným bossem. Ten samotný boss není až takový problém. Já střílím, to je vždycky věčný problém. Se blbě otočím a on začne střílet na druhou stranu. No, mám docela blbou ultimátku, to je nějaký ten repair kit, což je sice fajn, pokud máte hodně dronů. Myslím, že. Já si přesně nepamatuju, co to všechno dělá. A myslím, že to opravuje ty drony právě, no. Což jako je... Jako fajn, že jo. Jednou jsem měl asi 6 nebo 7 dronů. No, už jde krásně dolů. To bylo docela dobrý, jako 6-7 dronů, to je fajn, no. Ty to za vás řeší úplně bez problémů. Tak. Výborně. No a teď už zbývá jenom 12 nepřátel. A já musím doufat, že... Budu mít dostatek peněz, nebo respektive z nich, že bude dostatek peněz na všechny věci, které potřebuju, které tady jsou. No, asi si prve možná otevřu všechny, jo, tohle je fajn věc, tohle to vytvoří jakoby osnatý drát kolem vás a zraňuje to všechny. Nepřátelé, kteří se k vám přiblíží a vzhledem k tomu, že najednou vznikají takový pak ty schrumáže nepřátel. Tak je to docela fajn, tady už nic není, to už je konec levelu. Tak já nevím, jestli si prvě vzít tu truhlu dole, anebo jestli tady zkusit tyhle ty svatyně, tak zkusím ještě, ale brejle.
Tohle z té svatyně, jo, tu znám, ta přece na poprvé mi něco dala a teďka dala taky. To jsou takový, to je typ svatyně, která dvakrát po sobě něco dá, pak zmizí. A tahle dá většinou až naposled. Tohle zlatá bomba. To se mi taky nelíbí, tenhle moc předmět. On mám takový pocit, jo, zahodíte a exploduje 50% vašeho zlata, jako. Si se opak dostanete zpátky, ale ta bomba nic moc nedělá. Jo, a tohle to opraví všechny aktivní drony, což je fajn. No, a víc už si nemůžu dovolit. Protože si chci zjít tady tu truhlu dole. Opraví to všechny drony, což je fajn, že nikdy nevíte, jestli budete mít nějaký drony, protože třeba občas nemusíte na nějaký narazit vůbec. Jo, tenhle medvídek sníží damage, kterou dostáváte o 14%, což je taky super. Všechno, co sníží damage, je fajn. Poslední 4 nepřátelé zbývají. Což mi bude stačit tady si koupit tenhle předmět dole. Tak, zabijeme tady tyhle 2. Výborně, no a teď máme na výběr buď to nějaký záhadný předmět, nevíme co to je, nebo taky záhadný předmět, nevíme co to je, nebo tady prasátko, což myslím, že mi generuje víc zlata. Já si asi vezmu prasátko. Jo, to generuje zlato over time, tedy víc zlata během pár, prostě během času. Takže už jsme zabili všechny nepřátelé a můžeme se vydat k portálu. No, bylo to 8 minuty a 3 čtvrtě, což není zase tak špatný. Je tam achievement, který pokud chcete splnit, tak to musíte dát ten první level za 5 minut a méně. Což jako je co v klidu. Dá se to udělat, udělal jsem to, už to mám hotový. Ovšem, problém je co pak, že? Tyhle šmejdi jsou nejhorší v tomhle levelu. Já je nesnáším. Oni se můžou takhle teleportovat. A to je prostě peklo. Člověk se pracně dostává od těla. A oni se mu přesunou hnedka pod ksicht. Dobrý je se prostě nezastavovat a snažit se nejvíc pohybovat, protože oni jsou tu místa, kde se vám nepřátelé budou spawnovat. Wow, ta huba je nějaká bagnutá. Ty huby jsou příšerný, jo, tak bacha na ně. Ty huby jsou, oni mají ty jedy a to je docela nepříjemný. Takže se s nima moc, nevím no, nerad s nima bojuju. Kolik máme? Tak, ale 139 truhla, to je pěkně drahý. To nechci. 47 svatyně. Vezmeme si, hele, to je dobrý. To jsou taky parchanti. Ty střílej. Nespadni mi, jak chci tvoje prachy. Dobrý, máme peníze. Hele, můžu si vzít ještě jednu. Ono z toho určitě něco spadne, no to víš, jo, když jsem to říkal. Táhněte houby pitomí. Další tyjo dvě. No, tady s nima budu bojovat v tom jejich v oblaku. Ještě do mě bude střílet tady tenhle parchant. No, střílet. On se jmenuje Spitter, takže jako teoreticky plivá. Jo, hlavně, že jsem říkal, abych se nezastavoval na jednom místě, že? A ty tady stojíme, blbec. Jdeme dál. Takhle, na dálku sejmeme, to je paráda. Aspoň se nemusíme strachovat. Hele, trošku se je nafarmíme. Nějaký zlato z toho bude. Bude tam i tenhle ten, do toho vezmeme. Tak, výborně. Ale nějaký prachy, ale tam byla ta truhla vlastně, že jo? Tak si můžeme vzít. Tak, vezmeme si truhlu. Tohle, tyhle zelený parchanti jsou taky docela tuzí a hlavně dělají hodně damage. Takže na ně bacha. A koukám, tady někdo skáče na trampolíně pod náma.
Takže jo, musíme najít nějakou další truhlu. Nějaký další věci. Oni ty levely jsou jakože náhodně generovaný. No, náhodně. Oni mám takový pocit, že jich je spíš jenom omezený počet. A spawnujou se náhodně. Že máte prostě několik levelů a ty se různě měnějí. Hele, truhla za 70. Super, co to je? Rychlejc běžím, no tak to je paráda, to se mi hodí. Na téhle hře je naprosto skvělý, že po každý je z toho vlastně něco jiného. Můžete to hrát víceméně milionkrát, ale vždycky máte zaručeno díky té kombinaci map, nepřátel, předmětů, že z toho vznikne taková jakoby unikátní zkušenost. Unikátní hra. Tak já bych si vzal ty miny, ale potřebuji našetřit ještě. No, on spadne, parchant. Se nedokáže, no a ještě zrovna na tohle, no tak to si ze mě dělá srandu. Jo, a mám nějaký předmět, který mě léčí, když dělám damage. Ty jsou skvělý. To je dobrý, když je jich nazbíráte co nejvíc. Já teď nevím, který to je, jestli to je... Ale tak, výborně, to se povedlo. Tě tady zabijeme. Dobrý, super. Máme dostatek peněz, kolik to stálo? Mám, stálo to. Jo, yeah, to se nepovedlo nahoru zase. Ještě zabijeme tohohle parchanta. No, tak příště třeba. Vezmeme si miny, protože místo toho tý krabičky na to opravování. Protože miny můžeme aspoň aktivně nějak používat jako nějakou takovou ultimátku na ničení velkých skrumáže nepřátel, což je fajn. Tak, a my se vydáme už asi hledat trochu ten portál. Už by bylo na čase. Tady nic není, tam jsou jenom nepřátelé. On bude někde tady asi. Tak, zabijeme tohle parchanta. A tohle jaky zabijeme, protože by nás pronásledoval. Jo, tenhle se nám tady snaží taky něco udělat, ale moc se mu to nedaří. Z předmětů bychom ještě potřebovali třeba nějaký takový štít. Ale tak co? Červ. Je dobrý, že za tohodle komando mám možnost se mu vyhýbat. Jako jsem teďka neudělal. A dobrý, že jsem... Tak, použil ty miny. Jenže je tady moc nepřátel. A začínají mi dělat trošku moc damage. Fuck. Asi se přesunu trochu nahoru. tady to není o moc lepší, je tady houba. Ne, houbo. Co to je? Plasma chain. Tak, tady bude naše... Tady se utkáme s bossem. Jou, sakra. Jou. Začíná nás trošku štvát. To nevypadá dobře. To nevypadá rozhodně vůbec dobře. Uhni. Ne, sakra. Tak to bylo docela krátký video. Spíš krátká série, no, aspoň to nebudu muset hrát hodinu a půl a sedět u toho. Ne, my se podíváme určitě příště na nějakýho, buď to se podíváme dál na komando, nebo si vezmeme někoho jinýho.
Ale vidět, tak už jsem trochu vyšel ze cviku a moc mi to nejde. Takže bude potřeba asi trochu i natrénovat. No, ale pro tentokrát je to všechno. A já vám děkuji za pozornost a těším se na příště. Tak čau.